V úvode by som veľmi rada poďakovala klientovi spoločnosti Naturpack for Home, že nám dali možnosť sa zastaviť u nich v prevádzke, aby nám porozprávali o tom, ako fungujú. Ráda by som privítala pani Bielkovú, ktorá nám už povie viacej. Dobrý den, jsme moc rádi, že jste se u nás objevili a velmi rádi vám povíme o tom, jak nám to tady funguje. Takže společnost For Home je, myslím si, dnes už poměrně známým hráčem v oblasti prodeje, e-shopového prodeje sortimentu pro dům, byt a zahradu. Působíme momentálně na 6 trzích. Začínali jsme jako česká společnost, jako ryze prodej pro české zákazníky. Postupně jsme expandovali na Slovensko. Slovensko byla naše první volba, protože Slovensko je nám blízké, ať už prostě z jazykových, historických důvodů, takže jako naše druhá země, druhý trh bylo Slovensko. Dále jsme vstoupili na polský, maďarský, rumunský a nejaktuálněji na podzim ukrajinský trh, takže momentálně působíme na 6 evropských trzích. Slovensko tvoří 30% našich obratů, slovenští zákazníci nás mají rádi, my máme rádi slovenské zákazníky, dobře se nám a stále se nám ten slovenský trh rozvíjí a zároveň se nám velmi pěkně rozvíjí trh maďarský, takže naše společnost se na základě těchto skutečností rozhodla si otevřít v budoucnu, v blízké budoucnosti logistické distribuční centrum na jihu Slovenska. Takže brzy budeme u vás i takhle lokálně působit. Budete nám zase kúšľok bližšie, čomu sme veľmi radi. Ako dlho ste všeobecne na trhu, na európskom trhu? Tak my jsme, jak jsem zmiňovala, začínali jsme na českém trhu a to bylo v roce 2004. Rada by som vedela aj niečo ohľadom obalov. Máte človeka, ktorý by nám k tomu vedel povedať viacej? Určitě ta správná osoba bude náš ředitel logistiky Michal Kábrt. Dobrý deň, pán Kábrt. Rada by som teda vedela, aké obaly používa For Home. Naše společnost For Home používá pro přepravu našich produktů, které vozíme nejenom na slovenský trh, ale na všech 6 trhů, o kterých mluvila naše paní ředitelka, paní Bielková. V první řadě kartonové obaly, které jsou zvonité lepenky, a potom plastové sáčky, do kterých balíme taky část zboží a kterými vyplňujeme prázdná místa v našich kartonech, pokud není karton zcela naplněn naším zbožím. Kartonové obaly potom přelepujeme papírovou páskou, to je z pohledu nejenom efektivity, ale i z pohledu toho, aby ten karton se dal ekologicky zlikvidovat do tříděného odpadu, to znamená na Slovensku do papíru nebo do kontejnerů na tříděný papír. Aniž by musel člověk odtrhávat z toho pásku, která je z nějakého plastu nebo z jiného materiálu, který by nebyl stejný tak jako ten karton, ve kterém to zboží bylo přepraveno nebo doručeno tomu zákazníkovi. To je veľmi pro klientské, príjemné pre toho zákazníka, že nemá prácu navyše. Používate aj nejaké optimalizačné techniky, aby ste neplitvali tým kartonom, aby ste neprevážali vzduch? Určitě naše společnost velice dbá na to, abychom za sebou zanechávali minimální uhlíkovou stopu. A nejenom z tohoto důvodu zde máme velice sofistikovaný systém, který sám propočítává na základě rozměrů daných produktů objem, který by měly kombinace těchto produktů v dané zakázce vyplnit v kartonu a na základě toho při balení toho zboží radí ten systém tomu konkrétnímu člověku, který tu zakázku balí, jak velký karton má zvolit, tak aby jsme vlastně úplně minimálně převáželi vzduch a úplně maximalizovali vlastně efektivitu toho nejmenšího možného obalu, ve kterým daná kombinace těch našich výrobků zákazníkovi chodí. Takže bychom měli jenom minimálně využívat vyplňování kartonů plastickými bublinami nebo podobnými produkty, které běžně používají vlastně dodavatele k tomu, aby ten karton vyplnili něčím. Takže z tohoto úhlu pohledu si myslím, že náš systém je natolik sofistikovaný, že opravdu dochází k minimalizaci té uhlíkové stopy, kterou za sebou zanecháváme. Koľko času mesačne alebo kvartálne vám zvykne trvať toto vykazovanie obalov?
Opět máme systém nastaven tak, že většinu vlastně toho spočítá sám na základě importních dat a exportních dat a já potom jenom v podstatě jednou za kvartál zpracuju tabulku, kde mi systém dá veškeré data ohledně těchto všech importů a exportů a já z toho relativně jednoduše během pár hodin dostanu veškerá data o tom, jaké odpady a v jakém množství na daný trh uvádíme. Legislatíva na Slovensku a v Čechách je porovnateľná, nie je totožná, máte už nejaké iné možnosti, ale je porovnateľná. Dostávate dostatok informácií o slovenskej legislatíve odpadového hospodárstva od Naturpaku? Já můžu říct, že jsem, co se týče spolupráce s Naturpakem, velice spokojen, protože naše kontaktní osoba paní Uličná mi předává veškeré informace, které potřebuji k tomu, aby vykazování bylo správné a aby nedocházelo k žádné chybovosti a stejně tak, abychom se potom nedostali do nějakých problémů z důvodu toho, že bychom něco nevykázali nebo vykázali nesprávně. Takže já tímto bych chtěl poděkovat paní Uličné za její skvělý přístup k práci. Naturpak aj vám želá všetko dobré do ďalšieho pôsobenia na trhu, nielen slovenskom, ale na všetkých, do ktorých sa rozhodnete v budúcnosti vstúpiť. Opäť ďakujem za to, že ste nám dali možnosť prísť. Ukázali ste nám vašu prevádzku, ktorá je dýchberúca. Ešte na záver sa opýtam, či máte nejaké kamenné predajne, alebo či máte v pláne ich otvárať. Ono to tady ještě úplně nezaznělo, ale my jsme čistě internetový obchod, to znamená e-shop a v tuto chvíli neprovozujeme žádné kamenné prodejny na žádném z našich 6 trhů a ani výhledově touto cestou se nechystáme jít. Vyzkoušeli jsme si, že nám jde mnohem líp ten obchod v rámci e-commerce a tak bychom v tom rádi pokračovali a otevírání kamenných prodejen není v našem portfoliu nápadů, jak do budoucna vlastně rozšířit možnost cest k našim zákazníkům. Myslím si, že ten trend toho e-commerce obecně bude nadále stoupat, tak jako v době covidové, tak i po covidové bude stoupat a spíše více firm se bude orientovat se svojí širokou nabídkou v dodávkách přes internet než v kamenných prodejnách, protože ku příkladu my máme nějakých 18 000 druhů produktů, neumím si představit, jak velká by ta prodejna musela být, aby se do ní vešlo všech našich 18 000 produktů v určitém množství, tak abychom uspokojili každého zákazníka, který si v jakýkoliv okamžik přijde vybrat daný produkt, který se mu líbil na internetu. Ďakujem veľmi pekne za vaše odpovede, za váš čas, aj čas pani Bilkovej. Tešíme sa, že sme tu mohli byť a želáme vám do budúcna len to najlepšie. Dovidenia, ďakujeme. My taky děkujeme, že jste si udělali čas, že jste sem přijeli za námi do České republiky, že jste nás opět obohatili o další informace, co se týče zpracování vlastně odpadového hospodářství a budeme doufat, že naše spolupráce bude nadále fungovat na takto skvělé a vysoké úrovni a k oboustranné spokojenosti. Presne tak, k oboustrannej spokojenosti. Ďakujeme. Děkuji.